Takže druhá disciplína je tradiční zdobení perníčků, Siki a Momo, Jindru v tým vede 1-0, uvidíme, jak dopadne druhá disciplína, časový limit je kratší, 3 minuty, vamos. A první disciplínu jsem rozhodl já, a tady o těch dalších disciplínách můžete v komentářích rozhodnout i vy. To tam není vidět. Ty barvy jsou nějaký pofidě. Dobrý je tomu. To kupoval Hanuš. Neříkej tady tyhle slova, to nikdo neví, co to je. Dej tam tu červenou. Kopím si, že to rozumím. No, červená. To je všechno paní. Red Bull. Jako kartu. Tam už to je na stole, tak to mám kapce. Ale to je krvavá červená, brácho, co to je? To se to spilo. Momo, ty tam píčeš Momo, jo? Jo, tam ty iniciály. Tady. To je moře. To je moře. S tím hrajou, co? To, právě, to není vidět tam, ta točí pořád tu. To udělá, ale jsi nějaký jsou. Nemáme právě. A tady ten, jak ten. Tohle to dotáhnu, takhle, tohle to dotáhnu. Tak to má trošku numa. Tři minutka, tady už jsou takový ty Vánoce, co je ti také ticho, jako víš, takový klid, jako... Tak to odtáhneš, je třeba červený. Nechvátej ho, co máš čas. Já ještě jaké vybarvy. Už Momo, nice. Myslím, že to na výhru to nebude. Nebude, neví. Mám vypadá tak zatím na bot. Ty vole, tohle šiky, jako moc to nevypadá, když to také vidím to. Bych tě chtěl vidět. Tyhle, tady jsou, jsou ornamenty, brácho, ale. To jo, to je tak, jak říkám. Tuhle, ty jsi ještě nedal. 20 vteřin. Tohle je na fanoušky zase. To jo, no. Jo, hezky. Je to taky pěkný, jaký zajímavý. Jo. Tak pojď 10, 9, 8, 7, 6 a 5 je. Je, no je to zkažený. 5. Tak. To... Tak konec. Konec. Tak. Srdíčko takhle jo. To je pohádkový srdíčko tohle. Co to je? Já jsem to neměl. No. Jelikož... to je... Já teda... Momo to má těžký, protože samozřejmě Vánoce asi jsou jiný u nich. Ten pojal vlastně jako trošku egoisticky to zdobení toho stromečku. Nicméně to srdíčko je nádherný, tady to. Tady srdíčko. Tady srdíčko je, doufám, že to je srdíčko teda. Momo, ty Žany 3, to je jasný, že jo? Tady to je srdíčko. Pěkný, jako je to pěkný. Pěkný, jo. Je to ten stromeček. Ale protože jsou to Vánoce, because it's Christmas tree, a tak Siki do toho dal, tady počkej, dobrý, Siki tam má srdíčko, který teče, FCVP taky teče, hvězdy, špatný barvy vybraný od našeho PR, to bych potrestal, to ale je spíš pro pana Šátka. Takže jako za mě, i když můžete rozhodovat i vy, za mě tuhle disciplínu logicky vyhrál Siki. Ale asi zaslouženě. Jako to. Jedna. Druhá disciplína 1-1. Nevadí. Pojď se.